Krásné čtvrteční dopoledne od mikrofonu Radiožurnálu Sport vám přeji já, Vávra Hradilek, a samozřejmě také můj dnešní host, kterým je dlouholetý trenér české reprezentace v curlingu, funkcionář a 13-násobný mistr České republiky Karel Kubeška. Karle, vítejte u nás. Dobrý den. Vaší návštěvy si vážíme o to víc, že jste pondělí měl operaci ramene poměrně komplikovanou, bylo to spojený, nebo respektive následek vaší curlingové kariéry. No, svým způsobem, já jsem to rameno začal tenisem a dorazil jsem ho curlingem, takže opravdu, jak se říká, sportem člověk zdraví spíš ničí, než aby mu pomáhal. Na druhou stranu myslím si, že tým chirurgů odvedl dobrou práci a že bude všechno v pořádku a zase se vrátím. Tak vám přeju všechno nejlepší do rekonvalescence. Karle, curling je sportovní odvětví, které sice dosáhlo olympijského statusu, ale které není v Čechách příliš známé ani tak populární, jako tomu je u jiných sportů. Proč tomu tak je? Curling je jeden ze dvou zimních týmových olympijských sportů a tím je v podstatě dáno, že za relativně krátkou dobu své existence v České republice získal popularitu a získal respekt. Ale pravdou je, že to trvalo dlouho. Musela přijít revoluce, musela přijít politická změna, aby si curling otevřel dveře k veřejnosti, a začátkem 90. let vznikla asociace. Několik stovek hráčů začalo hrát curling v naprosto nevyhovujících podmínkách, ale s o to větším nadšením, a zvratem byl rok 2003, kdy se podařilo dostavět specializovanou curlingovou halu v Praze a curling získal jinou kvalitu a jiné ambice a mohl dosáhnout na úspěchy, ke kterým pak po několika letech opravdu došlo. V současnosti, jaká je soutěž, nejvyšší soutěž v České republice? Nejvyšší soutěž vlastně ve všech těch třech olympijských kategoriích je extraliga. Dá se říct, že v mužích a v ženách je to nejvyšší stupeň soutěží, které organizuje Český svaz curlingu. A mixed doubles, což je třetí olympijská disciplína, má tu soutěž organizovanou malinko jinak. Tam jsou dva kvalifikační turnaje, do kterých se může přihlásit jakákoliv dvojice hráčů registrovaných v Českém svazu curlingu. A pak na základě dosažených bodů se hraje playoff, ze kterého vzejde mistr republiky, který následně reprezentuje Českou republiku na mistrovství světa, případně na dalších turnajích. V těch extraligových soutěžích tam kolik, jaká je třeba základna, nebo kolik se tam pohybuje týmů? Extraligu v mužích i v ženách hraje 8 týmů v každé té soutěži a existují pak první liga, druhá liga. Druhá liga bývá rozdělena u mužů i na takové jakoby divizní složky, čili dá se říct, že mnoho desítek týmů usiluje o to získat reprezentační tričko a hrát za Českou republiku. Samozřejmě těch, které na to mohou dosáhnout, je relativně málo, protože curling jako ostatní sporty je o tom, že hráči a týmy jsou připraveny natolik, že jsou schopni porážet jiné, a ten, kdo trénuje víc, je talentovanější a schopnější, tak vyhraje. Čili v mužích je to, řekněme, o 3-4 týmech, v ženách možná o 2, které opravdu mají oprávněné ambice reprezentovat Českou republiku. Když se bavíme o tom, kdo a jak trénuje více, jsou tam už profesionální hráči? V curlingu v Čechách zatím nemáme profesionální hráče, byť se možná tomuto statutu teď blíží manželé Paulovi, aspoň na nějakou omezenou dobu, vzhledem k tomu, že se podařilo již kvalifikovat Českou republiku na olympijské hry, konkrétně tedy v kategorii mixed doubles. Zuzana a Tomáš Paulovi se o to postarali, tak jejich sportovní režim a kalendář je teď tak plný, že si troufám říct, že se pohybují někde mezi poloprofesionalitou a profesionalitou. Na druhou stranu velmi pravděpodobně po olympijských hrách to zase tak jakoby trochu skončí a nějakou dobu zase bude určitý odpočinek, protože curlingem se peníze na živobytí úplně vydělat nedají, zejména v Evropě. Vy jste mi zmínil, že vlastně Česká asociace, jestli to tak můžu říct, tak pomáhala i třeba curlingu v Polsku nebo na Slovensku, pokud jsem to dobře pochopil, je to tak? Ano, je to tak. My, když jsme vybudovali halu specializovanou se 4 drahami, tak jsme se rozhodli, že to bude taková
taková kombinace pomocí, že vlastně pomůžeme tak trochu sobě tím, že pozveme týmy z jiných zemí, ale současně pomůžeme i třeba zrovna Slovákům, Polákům i Maďarům tím, že naopak oni budou hrát v prostředí specializované curlingové haly, protože tehdy v těch zemích žádné speciální haly nebyly. A navíc měli možnost utkat se s českými týmy, které v té době už měly dobrou úroveň a mohly své zkušenosti předat našim přátelům ze zmíněných zemí. A i třeba tímto zvětšuje se počet jakýchsi aktivních členů nebo hráčů? Je tam ten zestupný trend i právě díky třeba olympijským hrám? Řekl bych, že se zvyšuje zájem. Zájem se zvyšuje zřejmě průběžně. Problém je kapacita, protože v Čechách v tomto okamžiku jsou 4 dráhy na Rostylech, 2 dráhy na Zbraslavi a v Brně na určitou dobu jsou 2 nebo 3 dráhy k dispozici, kde se hraje curling, a to je celé na Českou republiku. Čili těch zhruba 600 registrovaných hráčů, které sdružuje Český svaz curlingu, tak pro ně tato kapacita je, řekněme, přijatelná, ale jakýchkoliv 100, 200, 300 nových lidí už by mělo problém se vlastně dostat na led, začít pravidelně trénovat a provozovat sportovní činnost tak, jak se má. Největší očekávání český curling má z historicky první nominace na olympijské hry v Pekingu. Jak moc jsou ta očekávání velká z vaší strany? Je pravda, že na tento moment jsme čekali spoustu let. Ambice dostat se na olympijské hry takové trochu neurčité byly možná už před 10-12 lety. Ale jasnější obrysy ty ambice získaly především při olympijské kvalifikaci v německém Fissenu, což je 8 let zpátky, rovněž pak v Plzni před 4 lety, kdy byla olympijská kvalifikace, ale českým týmům se nepodařilo dosáhnout na účast, to byly muži a ženy. Muži navíc měli před těmi 8 lety velmi dobrou příležitost, stačilo jim vyhrát jeden zápas na mistrovství světa navíc. Bylo hodně těsné tam. A bylo to hodně těsné. To se i pamatuju. Proti Švýcarům to bylo utkání, tuším tehdy, a mohli být na olympijských hrách a byl by to pro nás samozřejmě veliký moment, veliký zlom. Teď toho dosáhli teda Zuzana a Tomáš Paulovi v té nové kategorii, která se objevila poprvé na olympijských hrách 2018, mixed doubles. Samozřejmě. Tedy smíšená dvojice. Smíšená dvojice, tak. Samozřejmě je to pro nás příležitost představovat náš sport veřejnosti v trochu jiných barvách než v minulosti. Ale současně s tím je v nás takové jakoby nevyslovené očekávání, jestli to bude úspěšná účast, nebo jestli to bude účast třeba, která svým dopadem trochu zapadne třeba v těch ostatních sportovních událostech a úspěších. Já osobně si myslím, že Zuzka a Tomáš mají dobrou šanci uspět na olympijských hrách. Myslím, že se mohou přiblížit medailovému úspěchu. Medaile by byla patrně trochu překvapením, ale když říkám trochu překvapením, tak to myslím jako velkou poctu, protože v curlingu přece jenom máme nějakou mezeru za zeměmi, jako je Kanada, Švédsko, Švýcarsko, Skotsko, další. Takže mám-li pocit, že by se té medaily mohly přiblížit, tak to vidím jako velkou poctu k jejich nadějím a k jejich ambicím. Ty smíšené dvojice vlastně asi pravděpodobně vznikly speciálně do olympijského programu v rámci zrovnoprávnění těch počtů mužů a žen. Je to v podstatě jakoby reakce na gender equality, kdy Mezinárodní federace curlingová se rozhodla, že krom smíšených týmů, protože klasicky funguje curlingová soutěž ve smíšených týmech, kde jsou 2 muži, 2 ženy. A bylo to i to první, co bylo nabídnuto Mezinárodnímu olympijskému výboru jako doplňková třetí disciplína na olympijských hrách.
Ale ukázalo se, že to je, co se týče sportovců a jejich realizačních týmů, příliš jaksi náročné, že je to příliš mnoho lidí. A tak byla vymyšlena tato disciplína, která vychází z takzvaných pairs, což je zase disciplína, která se hraje v Kanadě a ve Skotsku, kde hrají dvojice. Nicméně hrají jakoby normální curling, to znamená s osmi kameny, standardní curlingový zápas. Ale mix doubles, tak jak je vytvořili hráči a funkcionáři Světové curlingové federace před už celou řadou let, je to někdy na začátku tohoto tisíciletí, tak má pozměněná pravidla, hraje se jenom pěti kameny, jeden z hráčů odrazuje první a pátý kámen, druhý z hráčů odrazuje druhý, třetí, čtvrtý. Jsou tam přednastavené kameny ve hře, je to takové trochu složitější na vysvětlování, zejména v rozhlase, ale je to disciplína zajímavá, pravidla se vyvinula trochu směrem k větší zajímavosti této disciplíny. A v Pyeongchangu si myslím, že měli mix doubles poměrně úspěch a vždycky ta druhá účast toho sportu nebo té disciplíny na olympijských hrách potvrdí, že to je opravdu to ono, co diváky zajímá. Já pevně věřím, že... Takže z vaší strany můžete říct, je to přineslo to větší atraktivnost? Přineslo to rozhodně větší atraktivitu, možná to i víc zpřístupnilo curling, protože je přece jenom jednodušší si zahrát 2-2 jednodušeji zorganizovatelné, než sehnat 4-4. My jsme zmínili historický milník v českém curlingu, a to sice postup smíšené dvojice manželů Paulových na olympiádu do Pekingu. Probrali jsme i šance, a šanci má se kvalifikovat i jak český, i dámský, i mužský tým. Tak jaký ty šance jsou a vlastně co k tomu naše reprezentace potřebují udělat? Blíží se kvalifikační turnaj, který bude v měsíci prosinci v Holandsku, v Leuvarden, a tam budou české reprezentační týmy, jak ženy, tak muži. Ženy měly cestu na tento turnaj o malinko snadnější, protože se účastnili mistrovství světa v květnu tohoto roku, a to samotné jim stačilo na to, že mohou vlastně přímo se účastnit této olympijské kvalifikace. Muži to měli složitější, protože před několika lety se nepodařilo mužské reprezentaci udržet A skupinu mistrovství Evropy, a od té doby muži pravidelně končili na třetím místě B skupiny, a tím se jim nedařilo dostat se do té nejvyšší kvality evropské, a tím pádem ani na mistrovství světa. Proto jsme s napětím sledovali, jak se jim bude dařit na předolympijské kvalifikaci, která proběhla v Turecku před několika dny. A muži nakonec splnili očekávání a stali se jedním ze dvou týmů, které postoupili na tu zmíněnou prosincovou kvalifikaci, a spolu s Finskem tedy budou mezi tou devítkou zemí v mužské kategorii, která bude usilovat o tři zbývající místa na olympijských hrách v Pekingu. Takže první tři týmy. První tři týmy postoupí. Možná předejdu vaší otázce, jaká jsou očekávání, jaká jsou ambice, jestli si věříme jako čeští curleři a curlerky na to, abychom postoupili. Samozřejmě, že si věříme, protože i historické výsledky nám v tomto ohledu trochu nahrávají. Muži, už jsme to tady konec konců zmínili, měli jednou velmi, velmi blízko k tomu, aby postoupili. Po druhé byli sice o kousek dál, ale také to nebylo bůh ví, jak daleko od těch postupových pozic. Ženy v Plzni skončily na čtvrtém místě, čili v podstatě těsně za tou play-off, za těmi třemi týmy, které bojovaly o ta dvě místa. Teď je ten formát trochu jiný a musím říct, že
sice se bojuje o 3 místa, což není tak málo, na druhou stranu je tam spousta skvělých týmů. V kategorii žen například budou bojovat Skotky o postup na olympijské hry, samozřejmě pro Velkou Británii. V mužích to budou například Norové, čili obě tyto země, které v minulosti získaly i olympijské medaile a vždycky byly hodně nahoře, tak neprošly tím sítem toho světového šampionátu a budou v Holandsku rovněž bojovat o svou olympijskou účast. Čili jednoduché to nebude. Bude to o momentální formě, bude to o dobrém nastavení a bude to i samozřejmě o štěstí. Štěstí budeme potřebovat a když se k nám neotočí zády, tak si myslím, že alespoň v jedné té kategorii, to znamená buď v mužích nebo v ženách, že bychom to dokázat mohli. To jsou smělé ambice a nám samozřejmě dělají radost, tak to praví Karel Kubiška. Etika, morálka, smysl pro fair play spolu se sportovním zápolením jsou atributy, které curling provázejí po více než půl tisíciletí prokazatelné existence. Proto si curling zaslouží respekt, důstojné postavení mezi ostatními sporty a pevné místo v olympijské rodině, říká můj dnešní host Karel Kubeška. Karle, toto zní nádherně, ale i přesto, jak moc je pro curling složité či jednoduché se v olympijském programu udržet? Je to samozřejmě soutěž mezi sporty. Je to o vlastně formě hledání toho místa na výsluní a je to o investicích, o schopnostech, o šikovných lidech, o těch, kteří dokáží přesvědčit ostatní, že zrovna to, o čem mluvím a zrovna to, co prezentuji, je to správné, zajímavé a inspirující a pak se ty věci prostě mohou dařit. Curling má za sebou dlouhá léta, kdy byl víceméně, řekněme, takovou sportovní aktivitou. Nebyl respektován jako sport. Pak přišlo několik let, kdy curling dokázal přesvědčit ostatní, že patří mezi sporty, že to je sport, který vyžaduje kompletní atlety, že vyžaduje fyzickou kondici, vyžaduje sportovní přípravu se vším všudy. A samozřejmě i s tím, jak vidíme nové a nové sporty na programu olympijských her, v podstatě na každé olympiádě přibydou 4, 5, 6 disciplín, které zase se snaží podchytit mladé lidi především a snaží se mít prostor na televizních obrazovkách a v médiích, tak curling nesmí v tomto ohledu zaostat a musí soutěžit s těmi ostatními o to, aby si pozice udržel, případně vylepšil. Vy jste už zmínil vlastně, že je to jeden ze dvou kolektivních sportů v zimním programu olympijských her, což může být určitě výhoda v tom v rámci toho postavení v programu. Souhlasíte? Ano, výhoda to do určité míry je. Na druhou stranu je to něco, co není v české veřejnosti příliš známo. Já jsem narazil dokonce i v nejvyšších patrech jaksi sportovních organizací na neznalost tohoto faktu. A v podstatě bylo to tak, že ano, ženský hokej je kolektivní zimní sport, který je na olympiádě a ještě něco. Aha, no curling, vidíte, to mě nikdy nenapadlo. Jo, takže i tady je třeba budovat osvětu a hovořit o tom například do rádia. Konec konců, vy jste funkcionář, tak i toto je vaší činností. Já teď nejsem funkcionář v těchto letech. Já se věnuji jiným věcem, věnuji se teď výstavbě sportovního areálu v pozici hlavního manažera a v Českém svazu curlingu nezastávám vlastně žádnou funkci, krom pozice trenéra ženské národní reprezentace. Dobře, ale trenér jste, to tady mám správně. Byl jste taky aktivním hráčem. Vy jste byl od začátku přesvědčen, nebo věděl jste, že se tomu curlingu budete věnovat v pozici trenéra, v pozici funkcionáře? Já jsem ve svém životě měl takový složitější okamžik, kdy jsem končil s aktivním provozováním hudby a potřeboval jsem nějakou jinou aktivitu, která mi zaplní tu časovou mezeru a našel jsem curling v podstatě úplnou náhodou a zaujal mě tím, že to opravdu není jenom sport, ale že tam je přesah do, řekněme,
jakýchsi společenských hodnot, je tam kolektiv, je tam možnost vychovávat další generace. Vlastně prostřednictvím mé dcery se mi podařilo v rámci týmů, ve kterých ona byla, a i dalších následně vychovat celou řadu hráčů, a mám z nich radost z naprosté většiny. Konec konců Zuzka Paulová, naše úspěšná reprezentantka a budoucí účastnice olympijských her, byla několik let mojí svěřenkyní. S Tomášem Paulem jsem také krátce spolupracoval, čili celá řada mladých hráčů prošla mýma rukama a musím říct, že vlastně díky nim jsem se i stal trenérem se zkušenostmi, který mohl následně pak ty zkušenosti předávat dál. Co je pro vás oblíbenější, nebo co si užijete víc, trénovat reprezentaci anebo úplně mladé začínající hráče? Já asi raději mám trénování těch, kteří už o tom sportu něco vědí. Já jsem za svůj sportovní život mnoha desítkám lidí vysvětloval základy curlingu a bylo to pro mě zábavné a považoval jsem to za velmi důležité, ale přece jenom jsem toho v tom sportu prožil tolik, že si myslím, že bych to měl dát těm, kteří už aspoň trochu vědí, co od toho sportu chtějí, a tam já jak si vidím víc tu úrodnou půdu, do které mohu dát to svoje, řekněme, osivo těch zkušeností, znalostí a schopností. Je někdo v Čechách, kdo se opravdu věnuje tomu, neříkám, že vy to neděláte, ale třeba nějaká marketingová komise nebo někdo, kdo prostě opravdu dává do podvědomí pravidla, různé aktivity, co se týče jako curlingu? Tak Český svaz curlingu je entita, která zastupuje curling v České republice, a ta samozřejmě vytváří celou řadu různých komisí a orgánů, které se zabývají marketingem, pravidly, přesně to, co jste zmínil. Vesměs jsou ty materiály asi zpracovány velmi dobře, konec konců reagují v mnoha ohledech na to, co zpracovává Světová curlingová federace. Čili jsme jakoby vedeni tím mezinárodním vedením nebo tou Světovou curlingovou federací a reagujeme na podněty, které přicházejí tam odtud, a samozřejmě reagujeme na to, co se děje ve sportovním prostředí v České republice. Čili myslím si, že ano, asi většina podkladů a většina materiálů je zpracována dobře a dává přehled a dává informace těm, kteří ty informace chtějí. Jak moc je curling náročný fyzicky? Protože zcela upřímně, jako mně ten sport přijde, že je hlavně hrozně psychicky náročný, že ta soustředěnost je tam prostě na těch hráčích neuvěřitelně vidět. Ale přesto, jako třeba v tréninku, jako co se trénuje, nebo jaká ta fyzická zátěž vlastně je? Curling na rekreační úrovni je sport, který není příliš fyzicky náročný, a rekreačně ho mohou hrát lidé i ve vyšším věku a mohou ho hrát v podstatě i, dá se říct, nesportovci. Na druhou stranu curling na té nejvyšší úrovni, to znamená reprezentační týmy, top týmy světové, tak tam je to sport, který vyžaduje velmi dobrou kondiční přípravu. Protože pro ilustraci, hráč v průběhu utkání zamete víc než kilometr dráhy. 1,1 až 1,5 kilometru dráhy. A není to zametání jako někde v kuchyni, když odpadne pár drobků z chleba. To ale si můžeme všimnout. Ale je to fyzicky velmi náročná činnost, navíc prováděná na ledové ploše, to znamená na povrchu, který neumožňuje nějaké stabilní zapření nebo stabilní pozici toho, kdo zametá, čili vyžaduje to velkou přípravu, vyžaduje to velkou sílu, ale zejména koordinaci pohybu, a to je něco, co je třeba trénovat. Vlastní odhody kamenů nejsou fyzicky úplně náročné, přestože curlingový kámen váží zhruba 19 kg. Je z žuly? Je z žuly, ano. Tak
Dnes už se kámen nezvedá, nehraje se takzvaným backswingem, jako ti, kteří třeba viděli nějaké starší záběry curlingové, tak tam hráči opravdu ten kámen nejdříve dostali do takové pozice za tělem a potom jej spustili na ledovou plochu a díky tomu vlastně kmitu získali energii, která jim pomohla se potom ledě posunout a ten kámen dostat na druhou stranu. Dneska jak kameny, tak ledová plocha jsou připraveny tak, že stačí relativně málo energie na to, aby kámen dojel na druhou stranu. O to ale musí ty odhody být přesnější a o to přesnější musí být i odhady hráčů, kteří ty kameny metou, že ti nesmějí udělat chybu. Pokud na začátku mají pocit, že ten kámen je pomalejší, začnou ho intenzivně mést třeba celou dráhu a těsně před dojezdem do cílových kruhů zjistí, že ten kámen je delší, tak zkrátka udělali chybu a ten kámen skončí úplně jinde, než měl. A není to chyba toho odhazujícího, ale je to chyba těch metařů. Proto je to také opravdu klasický týmový sport, protože každý ten jednotlivý kámen je výsledkem aktivity všech čtyř hráčů z celého týmu. Ten led se speciálně upravuje, jako oproti třeba ledu na lední hokej, tak ten led je nějak jinak speciálně upravený. Pochopil jsem to správně? Ano, ano, je to tak. Curlingový led bývá většinou o něco malinko chladnější než led na bruslení a krasobruslení a hokej, ale podstatné je, že má finální povrchovou úpravu, kterou tvoří icemaker tím, že vlastně vstoupí na ledovou plochu, na zádech má kanistr s upravovanou vodou dané teploty, v ruce má malou spršku a tou nakropí ledovou plochu takovým deštíkem. Ty kapičky vody zmrznou na té ledové ploše a vytvoří povrch, který umožňuje vlastně dramaticky snížit tření mezi kamenem a ledovou plochou. A z toho důvodu, že vlastně kontakt kamene s ledovou plochou je ve čtverečních milimetrech, je to opravdu, opravdu malinká plocha, tak proto právě stačí málo té energie na to, aby kámen dojel daleko. A vzhledem k tomu, že kameny se nepouštějí po ledě bez rotace, ale vždycky se kameni udělí rotace, ať už po směrohodinových ručiček nebo proti směrohodinových ručiček, tak ty kameny jezdí po trajektoriích, které se dají dopředu odhadnout. Metením se dají ovlivňovat trochu i směry těch kamenů, čili proto je curling velmi, velmi kreativní, tvůrčí záležitost spojená s tou velkou fyzickou zátěží. Jak často se musí během zápasu ten led upravovat? Nebo to se jede jeden zápas na ledaři umí ten led upravit tak, že vydrží vlastně celý zápas, dělá se jenom droboučká úprava uprostřed utkání u odrazových bloků. Na druhou stranu hráči musí velmi pečlivě sledovat změny v ledové ploše, protože přece jenom některé ty koridory, některé ty treky jsou více vyježděné než jiné a tam se mohou vlastnosti ledové plochy trochu měnit, takže i to patří k dovednostem a schopnostem hráčů, že dokáží číst led v průběhu utkání, rozumí jeho vývoji a dokáží to využít ve svůj prospěch. V našem sportu čteme vodu, ve vašem sportu se čte led, takže je to vlastně úplně stejný. Je to tak. Karle, já vám moc krát děkuji, bohužel náš čas neúprosně uplynul, dá se říct. Neprobrali jsme určitě spousta věcí, na druhou stranu jsem rád za to, co jsme probrali. Bylo mi potěšením, tak vážení posluchači, to byl Karel Kubeška, český trenér curlingu. Moc děkuji za pozvání a těšte se na curling.